Takže čau lidi, vítám vás u mýho dalšího videa ze hry Shakes and Fidget. Dneska jsem se rozhodl, že natočím nějaký video, protože jsem si všimnul, že dneska mám už plnou auru, takže budu splachovat, že uvidíme, co nám spadne. Doufám, že to bude nějaký dobrý epic, tak jdeme na to, nebudeme to prodlužovat. Raz, dva, tři, pojď. Jo, epic spadnul, podíváme se. Jo, docela dobrý, je na všechno. Máme teda o něco lepší, ale aspoň, že něco docela dobrýho spadalo. Tak tím bych asi to video ukončil. Doufám, že se vám aspoň trošku líbilo, tak když tak zanechte like, anebo mi dejte odběr. Čau.